pánové, ten potlesk byl sice vyvolán, ale nepatřil mně, ale patřil hlavnímu hostu dnešního večera, a to je Jiří Sovák. Sováku. Co máš s nohama, Jirko? Nic, proč? že máš tu hůl. Jo, tak, no to mám na zlý ženský. Já teďka píšu testament, tak nosím s sebou. A ženský se hromadí? No, kdyby se tam dostavili ty, na který jsem nepamatoval. No ne, on má pravdu, já se taky za to omlouvám. Jednak děkuju za vlídné přijetí a omlouvám se za to, že jsem takovej dědek už. A doporučuju všem mladším, aby přestali stárnout. Je to největší hovadina, co člověk může dělat. Přitom on je mladší než já. Je to možný, člověče, to je rozumí. A on mluví o stárnutí. Hele, jak jsem si sedl k tý plný a ty k tý prázdný. Ono, já tedy hovořím o tom stáří a mě nevadí, kolik jako počet let mě nevadí. Ne, mě já tady můžu klidně být 250 let, ale musím o tom vědět. To je podmínka. Když já jsem starší, no ty taky dokonce ještě víc, než Casanova. Já jsem byl tam v Duchcově na zámku, tam Casanova, že umřel v takovým křesle barokním a tam ranila prý mrtvice. Tak jsem si tam sedl. Jo. A na mě to nezabralo. Ale oni ho tam, ženský ho tam pomlouvali. Jo. No, no jo, říkali, že prý se už uštval. Ne, že ho ženský uštvali. Takhle tam říkali. Já jsem říkal obráceně, on se uštval za ženskýma. Ano. Protože tenkrát se jezdil na koni na rande, že jo? To bylo Praha Budějovice, to je nějakého Rublova. Potom přijedete a v Budějovicích zás rumplování. Upřímně řečeno, já nevím, kolik bych se toho dožil, kdybych měl takhle rumplovat na každý rande. Já jsem jezdil autem, že jo, takže to je asi ten rozdíl těch 4 roků, že jo, že jsem... Asi tak, no. Možná, že bych se dožil jenom 50, kdybych tam měl stíhnout na koni, tedy. No ale já vám řeknu, já mám jeden idol, když mluvíme jenom tak krátce, já nebudu moc zdržovat. Jeden idol Františka Kovářika. Nemůžu zapomenout do smrti a rád bych v kultuře, aby se to zachovalo, poněvadž to byl člověk, který se dožil 98 let a ještě přitom stačil dělat srandu, tedy legraci. Byl schopen vymýšlet. A my jsme měli takovou nepsanou úmluvu, tomu bylo asi o 5 let víc než mě, to je skoro 80, a že prostě se můžeme napadnout, kde se kdo koho přistíne, třeba v krámě nebo kde, mě jednou zatknul v tramvaji. A v tramvaji držel jsem se najednou ruka na rameni, jste začen, neklaďte odpor a následujte mě. No takhle blbě zatknout jsem nikomu neslyšel, jsem ani nemrk, jsem věděl Kovářík, že jo. Teď lidi koukali, co to, on fízl, Kovářík a takhle. Vystoupili jsme van a on mi povídá, ty koukali, viď? Takovej to byl, ale... Co nejvíc svědčí o jeho duchaplnosti a tomu geniálnímu mozku, co byl měl na starý kolena, je příběh, já jsem šel ze zkoušky, to jsem byl ještě ve Vinohradském divadle, a on šel taky ze zkoušky, ale šel přede mnou a stál tam na trolejbusové stanici za rohem, a já jsem vyšel a on mě neviděl, a ho viděl první, tak jsem ho nesprdnul. Pán, co tady děláte, mistře, v tuhle dobu? Teď lidi koukali, co se to děje, že? A on ani nemrk povídá, ale čekám tady na vůz. To bylo v totalitě ještě. Já, pán, co tady? Na vůz, proč ne doma, před barákem? Pane, ne, kvůli domovnici. Měli by řeči, já ho neumím napodobit, víte? On je snadno napodobitelný, já jsem dřevák, takže já radši o to ani nepokouším. No a v tom jede ten trolejbus, já povídám, mistře,
To je váš vůz? A jo. To je můj vůz. Já pan, není to zbytečně veliký. Pane, ne. Já se rád za jízdy projdu. Furt mě odpaloval. Furt. A já už byl zoufalý, pan. Já tam to, dětka dneska snad neskácím. A už jsem les nahoru, držel jsem se ty tyče. A já jsem zoufal, ještě povám, ale mistře, když tam teď nastupovali ty spolucestující, že jo. Pavle, mistře, teď vám tam lezou nějaký cizí lidi. On se otočí a pá, to jsou příbuzní, ale já s nima nemluvím. Na úvod. Já myslím, Jirko, na jeho památku, já ho měl strašně rád a já myslím, že bychom si měli dát takovou malou ukázku. A symbolicky. Ano, to ti stačí. Takovou malou ukázku z naší společné práce, na kterou já rád vzpomínám, a to byly jednou dva písaři. Já teď. Maso kompletně to bude na této straně, tady by se to plnilo do konzerv a rovnou dávalo do kotle k vyvázce. Ano, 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 papičkáme, až nastane sila. Strašně to speněží. A nejen speněžíme, my to budeme přímo vykořišťovat. Ano, vykořišťovat. Já se nebojím toho slova a já budu ještě dál. Já vám řeknu, že my budeme loupit. No, pracovat. Šacovat. Okrádat celý vesnice. Brát na hůl, pane Buba. Chceš ke dubničku? V zimě chceš ke dubničku? Sázej ve zlatě, sázej. Tady se to bude hromadit. Ano. Majeteček. Tak, já pošel pod zámkem. Ano, já jsem pane Bubáre, čítával, slýchával a také v úřadě si hlásával a praktikoval, že odírat blížního svého je odporné. No, je to odporné, ale... No. Ale? Krásně. No, teď se nespíte, naplno řekněte to. Překrásné. Odírat. Okrádat. Já se přímo, já už to cítím přímo, jak se vidí špinavý, hnusný peníze lepěj na ruce. Ten ať se lepěj, bestie, ať se lepěj. Mají se lepěj jiným, ať se lepí nám. Aha, my si ty ruce o tomu majem. Tak. Ten kámen bych nedržel. Demartier ve svém spise o kotelní mineralogii dokazuje, že právě přítomnost kotelního kamene v kotli zvyšuje kvalitu varu a urychlení jeho... Já rozumím, jak vydrží dlouho. Teprve je princip kachlíkových kamen. Tak, já bych jenom leštil. Tak, a vy kapte. Dobrý, stačí. Tak. Já jsem jako každý mladý muž jednou dostal obsílku. Dostavte se... Ten a ten den v 7 hodin ráno, čist a střízliv, tam a tam. Tak jsem se ten den umyl a vystřízlivěl. Vyjdu z domu člověče v Plzni a na rohu leželi cizí vojáci s kulometem a mířili na mě. Já si říkám, to patří k odvodu, to je taková zkouška odvahy, že jo? Tak jsem kolem nich šel, jakoby nic. A on to byl 15. březen 39. A to byli Němci, kteří nás obsazovali. Tak pak už odvod nebyl, pochopitelně. A já jsem šel až po válce, v 45. nebo 46. a byl jsem odvedený na Střelecký ostrov k armádnímu uměleckému souboru, kde byl Jiří Slovák. Ano, ano, tam jsme se poznali tedy. Tam jsme se poznali. Já tě poznal později. Po něco, ano. Pak ty jsi furt chodil za mnou, takže jsem tě nemohl poznat. Ano. Já dělal samý kraviny a on... To přímo hltal. On na vojně nebyl použitelný nějak pro srandu, ale on byl furt, se díval a smál se a zapisoval si a ovšem byl informovaný. On říkali, že Bčko, jako fyzicky nesmysl. On byl naopak duševně daleko nejčipernější z nás, proto byl Bčko, víte? Si to uměl prostě zařídit, že byl písař, taky se dlouho o něm vyprávilo při táborových ohních o jeho peru. No a tak ty jsi říkal, trochu... Jirko, ty jsi napsal jednu takovou, to byla legenda, ty jsi napsal, že jsem měl Bčko ne pro tělesnou sešlost, ale pro přílišný intelekt, protože když důstojník řekl vlevo bok, tak já jsem se ptal, a proč? Ano. Ano. O tenhle ten druh intelektuálu na vojně pochopitelně moc nestojí. Že? No a tam jsem právě, jak jsi se s ním takhle poznal, my jsme tam prodělávali takový nesmyslný věci, jako z pochod smrti byl, že jo, 20 kilometrů pochod, pak 5 kilometrů útok. Já jsem tam
lehký kulomet, tomu říkali, on to měl 9 kilo, ale chtěl si představit, 20 kilometrů s tím jít, jo, na zádech, já to furt dával tomu druhému trošku na ranec, abych si ulevil, a ten mě nakop vždycky, tak se s tomu druhému jsem zkoušel si ulevit, no. No a tak jsme tam prostě zalehli a ten druhý den byl útok. Jenže velitelstvo spletlo prostě nějak ty plány a já jsem jako pátrač, poněvadž jsem odbíl ten kulomet už, to bylo velice demokratické volení, velení tedy velice demokratický, pak zpátky jsem odmít ten kulomet nést, tak to nést někdo jiný. A já jsem šel jako pátrač, to znamená, že jsem byl první. Jsem se prohrabával, žil mrkev, to se jedlo taky samozřejmě a tohle to. A napadl jsem tam kasárna, jenomže jsem se hnal na kasárna a řval jsem se šmrtvej, střílel jsem. A on neměl tu černou pásku, která označovala nepřítele. Tak já napadnul úplně po zuby ozbrojený kasárna, který neměli vůbec zprávy o tom, že my máme nějaké cvičení. Po 15 kilometrů se uhnuli páni velitele. A on tu flintu takhle držel, koukal na mě, a co blbne. Já pán, co blbne, kde máš? Já žádnou pásku nemám, tady jsou kasárna, teď mi jmenoval jaký. Já pán, Kristopána, když my tady útočíme. Ano, pojď jste blbý, to máte útočit o 15 kilometrů dál. Já pán, ty tam máš ostrý v tom, pán, no. Pán, když tě zastřelil, tak se mi nic nestane. No a tam byl skutečně ten případ, že jo, jak tam, nevím, jestli to vyprávil, jak jsme potom... No, oni byli 3 dny na Pocholjáku a po 3 dnech se vraceli, ovšem už ne v seřovným útvaru. A je tu 1, tu 2, tu 5, 10. Vojáci se vedli kolem ramen, kulhali, byli opruzený, nemohli. A za nima šel jejich poručík a nesl jim pušky. To byl krásný případ lidově demokratické armády. Že? A tak se vraceli celý den a jediný, kdo nepřišel, byl sovák. Až večer, to už jsme leželi, tam byly slamníky, kufry, to lemovali. A tam se Sláma. Holá sláma. Holá sláma, ano. A já si to pletu se Špilberkem. A tam se pochopitelně nesmělo kouřit na slámě. A Jirka, najednou, už jsme leželi všichni na slámě večer 8:30, najednou někdo vykop dveře a tam stál Jirka v plný polní s puškou, tornu, helmu, já nevím, co všechno měl, to, masku. Vešel, bledej, vysílený, překročil ty kufry, lehl do slámy, zapálil si cigaretu, odklepával to do té slámy a povídá, ať uhořím, jen když nejdu. Ano, ano, to je pravda. Tam měl právě z toho pochodu smrti, ano. Tam byla nějaká zápletka, kterou právě velice vtipně využil Mirek, ať my jsme měli fasovat 8 deka špeku, když jsme šli tam. A až jsme přišli, tak jsme měli vyfasovat 8 deka marmelády. A nějaká záměna se prostě stala, že jsme dostali napřed tu marmeládu, takže jsme už vysílení šli tam. A hladoví jsme se vraceli zpátky a tohle ty všechny postřehy, co tam byly, to všecko on měl v Malíku. Já nevím, kde to sehnal, ale prostě po všem věděl prostě okamžitě a udělal takovou desetiminutovku, která trvala hodinu. Tam se smáli i důstojníci. A to už je co říct. I z těch, z kterých si tam dělal legraci. A potom letom právě já jsem k němu přišel, teď chcete slyšet tu historickou větu, řekl jsem, chlapče, tebe znárodňuju a do konce vojny tě budu hlídat se zbraní v ruce. Ano. Jsme se takhle seznámili s Orlíčkem tedy. A taky mě hlídal. Tak. Jirka, na vojně, on tu vojnu celou obrátil v takový růženec krásných příhod. Vojna sama o sobě je velice logické zařízení, ale on tomu dá takovou poetickou distanc zvláštní. On třeba v Milovicích, já jsem dlouho říkal, v nejmenovaném vojenském prostoru. A dneska, ano, a dneska říkám v Milovicích přímo. Už můžu. A nic není. No, a on přesvědčil našeho důstojníka, říkal, my jsme vlastně armádní umělecký soubor, tady máme muzikanty, a my bychom mohli mít svou vlastní kapelu.
A důstojníkovi se to líbilo, že by kapela nás vodila na cvičák, který je, já tam nechodil. A dal klukům 3 dny volno a oni sjeli do Prahy pro nástroje. Jenomže mu zatajili, že jsou všichni houslisti. A já jsem poprvé v životě viděl, jak pochoduje 6 houslistů a hraje pochod, jo, a vede vojáky na cvičiště. To byly jeho díla. On udělal z vojny takový zázračný dobrodružství, krásný. A snad si... Jsi hráznáct. Vidím, že jste se přece jenom dal na cvičení. Já cvičím od nepaměti, ovšem nechodím s tím mezi lidi. To znám, to jsou kuželíky. Jak je pak kuželíky, to je ortosomatická soustava podle knížky profesora Amorose. A v čem vězí? Ne, tak to posiluje všechny svaly. Současně a hlavně každý tedy zvlášť. Rastva. A co je tohle? Toto? No ne, tak to je prakticky to samé, to se používá tím samým způsobem, tedy až ovšem v pozdějších fázích. A teď bych vám rád ukázal takový zajímavý cvik na posílení prsních svalů, tak, a zároveň je to dobré na hlavu. Na hlavu? Teď na prokrvení hlavy. Raz, dva, přesně je řečeno. Raz, dva, raz. Příteli, stalo se vám něco? Nic. Hlavně, že cvičíte. Má znamenat? No to je první fáze cvičení. Ovládání horní poloviny těla. Tak, no to je znamenité. Výborně. Jen pokračujte. Pane Bováre, co to děláte? To je ta druhá fáze. Já zase trénuji spodní část těla. To je fantastický nápad. Víte, ale velice snadné. Ano, ano, ano. Pomůcky. No to je výborný jako. Chcete ukázat? Ano, pár kroků. Jak jdu dopředu? Já vás pozoroval prvé. Výborně, tak pojď. Jo, tady mám tam ještě mezery, to je fajně. Počkejte, já vás dovleču nakonec a vypnu. Já vás vypnu, pane Bováre. Když se na mě dříval, tak mi to vás ne. Já vím. Já vám ujedu. Ne, já to vypnu tady nahoře z toho a tím pádem bude... Halo, kde vás mám? Kde vás mám? Teď jsem vám říkal, že vám ujedu. Trošku byste mě mohl nadlehčit. Ne kvůli mě jako. Tak. Hop, no. Už to bude. Už to bude dobrý. Dobrý? Já nevím, jak se na mě někdo dívá, tak vám řekl, trojemu to je nesmysl. Záleží na tom hezky rázně vyrazit, víte? Rázně. Hezky. Raz, dva, raz. Já vás vypnu tam zhora, jo? To umí jenom ten ovčák, zavolejte ho. No, on šel s ovcema do hor. Kdy se vrátí? Na podzim. Tak mi přineste aspoň něco k jídlu. Já vám ho chovám. Natočte mě. Natočte mě směrem k domovu. Čili, já se natočím. Běžte. Tam pak, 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 tam p
Víš, kolik to je let, Jirko? Já to ani nepočítám. To je lepší. To byl rok 72. 72, no. Teďka je 90. Já to nebudu počítat. Já to nepočítej, Je to strašně rád. A bylo to pro mě, pro mě to byl půl rok nádherného dobrodružství, kdy jsme prožívali, my jsme to bylo hrozné, to byla taková společnost lidí, kdy jsme chodili po place, herci a technikáři a režisér a tak. A všichni jsme měli ruku takhle skrčivenou. A když byla prázdná, tak do ní jenom zasunuli sklenku myslivce. To jsme vypili a zase jsme chodili s tou rukou takhle. Tam byla ta soutěž, co vyhlásil režisér Roháč, nula bodů, jíst jenom maso, že zhubnem, jo, tak jsme jedli jenom nula bodů, jenom maso, ovšem nesmí se jít 3/4 kila k obědu, tak jsme zjistili. A žádný chleba, rohlíky, knedlíky, to nic, jednou, já vím, že jsem přivez jednou Krkovici a tam měli krby a tvrdý dříví, všude byli vlastně pro uzení to připravený, jo, prakticky, jo. Skoro v okolnosti tam jiný dřevo neměl než tvrdý a to je na úzení bezbáječný. Tak já tam do komína dal tu celou Krkovici a teď se to mělo. Už jsem to krájel, že ten se k tomu taky hravol, jenže ten byl ten kraj ještě větší než šikar. Dneska jsme na tom stejně. Pamtými jsem do toho neles moc, abych tě neříct. A teď jsem to najednou nula bodou přivez pytel a od Karlových mostů z té pekární rohlíky. Jo, pan, co to tady má dělat, rohlíky, Roháče, když přece nula bodou. Ne, když je takové to uzené, tak jen do rohlíky, hlavně rohlíky. Takže jsme nakonec byli o 7 kilo těžší za půl roku. Přibrali jsme 7 kilo každý. Ano, přesně. No, ale každý 7 kilo. Nula bodou bylo. A my jsme, Janík Roháč, ten to byl hlasatel diet, apoštol diet. A jednou jsme točili, jedli jsme v restauraci v Baroku, ještě to byl na Václaváku Barok. A Janík Roháč obědvá, to jsme seděli asi u 5 stolů, to nás bylo moc, to byla jiná parta než tále. A já koukám, Janík tam láduje do sebe něco, tak jsem šel k němu a říkám, co to máš? On říkal, pozri se, polievka nula bodů, kuriatko nula bodů. Bílé víno, nula bodů. Já říkám tak, že žereš zbytečně. A on říkal, že ne, že jako tohleto a tak. Tak jsem si zavolal vrchní a říkám, prosím vás, tamhle sedí pan režisér Roháč. Až dojí to kuriatko, tak mu podejte vepřovou knedlík a zelí. Přímo před něj. Tak taky on dojet kuriatko, obral. Odevzdal a v tom tam dostal vepřový knedlík celý a sežral to. Takže takhle my jsme žili tam na statku. Tenhle ďábel, byla pauza v natáčení a on stál na dvoře toho statku a jedl karbanátek. A Roháč mě volal, říkal, pojď se podívat, sovák tam žere karbanátek. Tak jsme vykoukovali takhle za rohem a on jedl, koukal se takhle, rozlížel se, jo. A v tom si nás všim a schoval to za záda. Jako když kluka chytnou při kouření. Schoval za záda a my jsme říkali, ne, už jsme viděli. Sežral si karbanátek. Byla to tenkrát ovšem, aby si někdo nepředstavoval, že tam byla jenom samá legrace. My jsme museli makat od rána až do noci, až do večera tedy, poněvadž jsme mluvili, furt jsme byli před kamerou. Takže srandu a ožírání a tohle to zažívali ty za kamerou. Ten zcákaný furt, tohle to. My se o tom jenom dovídali, protože my jsme furt museli makat, že jo. Tam jsme byli jenom my dva, furt se jelo. Všem bylo horší se naučit na těch chůdách, až ono to není žádná zase taková velká rekreace. My už jsme taky měli léta svoje a teďka, že jo, to chození na těch chůdách, chvilinku jsme museli v soukromí to šprtat, že jo, pamatuješ? No, trénovat velice pečlivě. Běžel natáčení toho obrazu, tak už jsme předtím na tom trénovali. On celý vtip je v tom, že musíte ty klacky držet a tahnout je nahoru, abyste... No, to je celý vtip, že jo. A Dvořák potom přijel, ten parchant a chodil hned suverénně. Já si vzpomínám, že jsem na ty chůdy vylez
A teď jsem tam číhal za bukem na tom sudu a on šel a já pomluvil, jak já potom řeknu, že jsem se na ty chudy dostal. A horníček vypadá švihem. Řekni, že švihem. No tak upřímně řečeno, je to vzpomínání takový pro vás veselý, pro nás už takový trošku jako bolestný. Nostalgický. Nostalgický, to je to slovo. Nostalgický. Ano. To je to slovo. No dobře, ono uplynula léta a on Jirka, já jsem ho poznával teprve tam vlastně, že ho pořádně. Znali jsme se z té vojny to, jo. Ale tam jsem ho poznával důkladně. A netušil jsem, co on má za sebou, to jsem poznával teprve postupně pomalu, protože on třeba za mlada jezdil s polívkovým kořením. No jo, ale to už je to. To je dávno. Dávno, pak byl pojišťovacím agentem. Taky dávno. Taky dávno. A pak jsem měl exudát, já měl vodu na plících, jsem se uštval nějak a neléčil jsem se. Překonal jsem chřipku a tyhle ty věci a tady mě brali normálně, mě načepovali, narazili a vidím, litra půl vody ze mě vítám. Nikdo by neřekl, že mám tři neděle ležet. Já šel rád hned fotbal. Sovák byl brankář, no vynikající. Vynikající. Já jsem postřechal, já jsem si spíš toho dělal legraci. Já jsem začínal, že jo, v Lev 17, to byl takový spolek tam u nás, v restauraci Uhlávku. Oni měli klubovou místnost, tam prostě byli furt ožralí. Říkali tomu jednou Šibříky, po druhý Mikulášská, ale ožralí byli pořád stejně. A taky najednou někde byli na Flámu, kde byla estráda, říkali, my si něco podobného taky uděláme, tak ty budeš, zaspíváš něco a mě řekli, s tobou je legrace, tak budeš něco povídat veselýho, aby byla švanda. Tam jsem utrpěl ten duševní úraz, proto já nikdy na jeviště nechtěl, nikdy jsem s tebou nechtěl nikde uvystupovat. Až Menšík mě zlomil, ano. Až to trvalo léta, jo, estráda, páč, já jsem byl v pubertě 12 let, jo, tak. Máfrukou samozřejmě, bude legrace, tak jsem až z domova, za týden jsem na to měl, ale cestou z domova to bylo kilometr asi, jsem tak dramaturgický plán si udělal, co bych tak asi povídal, jo, začal jsem vyprávět a mluvím 10 minut a to se měli lidi už sválit smíchy, podle mých výpočtů tenkrát. Půl hodiny nic, už se mi začali potit záda. Za 3/4 hodiny jsem se někomu smiloval se nade mě někdo, vzal tam v kuchyni květináč se šnitlíkem, dal mi a povídal, Jiříku, prosím tě, jdi už do prdele. No a to mě tak zlomilo prostě, že jsem od té doby odmítal prostě jakoukoliv účast na estrádách, na veřejných vystupování, jen televize, divadlo, furt jsem se zaštíťoval do toho, že to nechci, tak jen divadlo, film, protože ono to není žádná legrace jít za sebe, že jo, nebej toho Menšíka, vám nikdo nepomůže, že jo. A on jednou prostě přišel a povídá tak, co vlastně chceš, já mám nic, jenom pokoj chci od tebe mít, poněvadž já nemám program žádný, já nemůžu před diváka předstoupit takhle nestydatě, abych tam kecal nějaký krávoviny, s prominutím tedy. Říkám, nebudeš potřeba vůbec nic pojídat, všechno zařídím já. Ty tam budeš jenom sedět a budeš přitakávat. Chápa, počkej, co je to jako přitakávat? A když řeknu, je to pravda, řekneš, je to pravda, nebo to není pravda. No tak jsme jeli do Meziříčí. V Meziříčí to na mě ušili spiknutí. Tam udělali se mnou 3 představení, od 2, od 5 a od 8. Až věděli, že už nikdy v životě mě nedostanou, nikdy, jo. Tak jsme tam přijeli a všude pivo v šatně. Jo, pan, co to, já jsem tenkrát ještě si cucnul. Už jsem tedy jako ne, už jsem nepil, tak jako, prostě nechlastal jsem. A tak jsem tamhle pivko a tak jsem si jasně uvědomil, tady mě Menšík chce narkózovat si asi zřejmě, ale to jsem si říkal, furt je to jeho pořad, nakonec bude to jeho ostuda, vyžak jsem 2 pivka, ve očích mi zajiskřilo, že jo, a šli jsme na plac. A on tedy skutečně, tam jsem seděl, on vyprávěl o mně, tedy takový nesmyslí všelijaký, jaký jsem vynikající a tohleto a pravno, tak takhle by to šlo, to celkem je v pořádku.
No jo, a najednou se otočil na mě takhle a povedal, no a teď nám o sobě něco řekni ty Jiříku. Teď já jako tele, jak jsem začal kecat o Cheopsové pyramídě a jak jsem ležel v sarkofágu, ale oni se smáli lidi, takže oni byli informovaní, že je to na mě bouda. Takže jsem měl představení tu půl hodinu, co jsem měl odkušnit, tak jsem odkušnil takovýmhle způsobem, celkem úspěšně. Přitom ještě pivo mi dal, to je proti protokolu, mi dal na stůl pivo. To jsem taky vypil, no a ten druhý pořad už jaksi, už jsem se tak nespěčoval, že jo, protože jsme si žahli něco v šatně, no. Prostě ten poslední pořad se mi docela líbil. Tam byl akorát zádrhel v tom, že jsem nevěděl, co už jsem říkal a co ne. Jsem říkal, Ladišenko, ale tohle už jsem povídám. To si povídal, ale odpoledne, večer ještě ne. Tak tím to bylo. Tak tímhle způsobem pak jsem s ním jezdil, tak jsem se trošku jako s tím smířil, protože on je to velikánský rozdíl, povídat něco u stolu a potom vylez na to stupátko od té židle, to mi trvalo asi 30 let, než jsem se dostal. Takže já jsem měl ve veliký úctě vždycky tady toho kamaráda svého Mirka, který dokázal suverénně, tady si sedí hodinu a vypráví. No a už dneska taky vydržím, že mám svůj program, kde jsem hodinu a půl sám na jevišti, že? No tak někdy prostě taky už zapomenu text, ale lidi prostě říkám, prosím, ale kde jsem přestal, jestli pak jste mě poslouchala. Jedna bába jednou mi říkala, přišla za mnou, jsem podepisoval knížku, ona mě zatáhla za rukáv, samozřejmě knížka zničená, povídá, dovolte, já bych si na vás aspoň ráda šáhla. A já povídám, a kde jste byla v 18? Ale ona, říkám, bába, ona byla o 10 let mladší. Taky se mi stala taková příhoda na zájezdě, jsme jeli jednou a to vám upozorňuji, kdyby někdo vám řekl, znám zkratku, tak ho hned vemte kleckem přes hlavu. A to je to největší hulovina, co vždycky někdo řekne, já mám zkratku, vebeme to tudy. Tak jsme to vzali tudy, byla to zima, já měl kožík, skončili jsme zabloudením a ještě nám spadl řemen od vrtule. Byl to Digulík. A řídil to lékař. Ten koukal do motoru jako na kecky. Vůbec nerozuměl ničemu. To já samozřejmě taky tedy jaksi fyzicky to tam jde. A to vám tady zmrzne. Mám se měl radost, že zmrznu poslední, protože jsem měl kožiky. A v tom auto jelo, že jo, a v tom holky tři. Stancovačky trošku byly přikouřený, tak zjistili, no, ty hned z auta vyletěli, protože jsme nečekali, že tam tudy několik desetiletí někdo pojede, jo. Tak zastavili a hned to mi pana Sováka tady, tak holky hned ke mně a pusinkovali mě za ucho. Já pan Děvenky, ale pomoct nám nemůžete, my máme spadlý to. A co je to za vám, Džigulík? Je to já umím, já vám nahodím ten řemen, to je maličko, já to takhle už naházovala tatínkovi kolikrát, jenom musíte zatlačit. No tak jsme skutečně zatlačili a ona to nahodila a skutečně jsme jeli pryč, ale styděli jsme se strašně. A já jsem si odpřistáhnul, že musím zjistit adresu toho děvčátka, že jí uštriků svetr. Nahráli Ohně na horách. To se měnili tenkrát, to bylo velice bouřlivá a napjatá situace, politicky i lidsky. Tam se měnili prostě postavy podle toho, koho zavřeli a koho pustili, tyjo, takže Slánskýho museli potom vyškrtnout. No a já tam hrál prostě parašutistu takovýho, že jo, na Ohně na horách. Vlastně tam našli švermu, já jsem furt trval na tom, aby tam bylo řečeno, že mu někdo ukradl hodinky. Aby už se vědělo taky, že i mezi komunistami můžou být svině. Na tom jsem tam trval tedy, že jo, tak mi to vymluvili, umlčeli mě, pak mi měli za blázna, že jo, to mě zachraňovalo vlastně. A teď tam byl takový prostě signál, našli švermu a říkali, zastavte, umřel nám soudruh. A teď to došlo až ke mně a já jsem zavolal,
zastavte, umře jim soudruh. Samozřejmě. Samozřejmě tedy to bylo veliký povstání, já jsem to obhajoval tím, že jsem tam chtěl dostat celou Národní frontu. Tam nebyli jenom komunisti, ale krásný bylo, jak Verich, Jan Verich, jsme točili tenkrát toho Kocoura současně nějak v té době a byli jsme ve Flóře, nebo kde se to promítalo v kuřárně a on ke mně rovnou, jak tam vyšel, šel ke mně, povídá, no vidíte, já se dřu celý život a nic. Vy řeknete větu a jste nesmrtelný. A ještě k tomu, těm ohňům na horách, tam režisér vymyslel výbuch salaše a pozval pyrotechniky, že vyhodí salaš na jevišti do povětří. A herci se báli, pochopitelně. A on říkal, ne, v té chvíli nikdo nebude na jevišti, protože salaš vybuchne sama. Tak jim to předved, herci seděli v ledišti, Jirka mezi nima. A salaš vylítla, šílená šlupka, plameny, že jo, to. Nádherný efekt. A režisér povídá, no vidíte, hercům, nic se nikomu nestane tady, je to zajištěný a to. A je to nádherný doklad toho revolučního takového to. A Jirka Sovák se přihlásil, říkal, a pane režisére, co kdybych ještě tak do třetí řady hodil střeva z králíka? O tom no, my jsme s Jirkou točili Kam čert nemůže a bydlili jsme v Budějovicích v hotelu, ale jezdili jsme do takové jihočeské obce někam točit. A Jirka jednou ráno vyšel v Budějovicích před hotel a tam byl výroční trh, nebo co to je, jarmark prostě, že? A Jirka nakoupil asi 30 balíčků tureckého medu tvrdýho a rozdal to v autobuse všem, každému dal balíček medu. Tak jsme vyjeli z Budějovic a žrali jsme ten med. A byl první přejezd a ten autobus podle předpisu zastavil. A Jirka na něj zezadu zve, co zastavuješ? On říkal, přejezd, nevidíš koleje? A Jirka ba, to byla taky jediná naděje, že to překousnu. Takže zbývá, no, žít, no, žít, je to taky hezký, stáří, klidný, jíst, spát. Co jste říkal? Co? Co jste to říkal? Tady povídám, spát, jíst, tady chytat rybit se nedá, smradlavý kapři. Tady čtu. Co jste říkal? Co tam čtete? Tady čtu, že nějaký pošetilec se pokouší rozbít atom. To bylo něco menšího, ne? No, tady píšou vůbec, že to je nejmenší částečka hmoty snad tady. A to je takový umění ho rozbít? No, to není ani umění, ani věda. Spíš to bude taková nějaká jeho posedlost, nebo koníček, nebo tak, víte, takový. Atom. Ovšem tady píšou zajímavou věc, že v tom je určité nebezpečí, že nikdo neví, co vznikne tím rozbitím toho atomu, že v tom je nějaká energie nebo síla nebo co to. Jo.